Prodáváte byt nebo dům? Pokud přemýšlíte jako většina prodávajících, pak je vaším přáním svou nemovitost prodat za co nejvyšší cenu, s minimálními náklady a starostmi a celou transakci provést rychle a hlavně bezpečně. Splnit si všechna tato přání nemusí být vůbec snadné, zvlášť pokud se nezabýváte obchodováním, marketingem anebo se neorientujete na realitním trhu. Já vám tato přání splnit pomohu. Jmenuji se Petr Podlešák a jsem z kanceláře Remax Alpha v Praze. Díky mému propracovanému prodejnímu plánu jsem schopen oslovit nesrovnatelně více potenciálních kupců, než mohou oslovit sami majitelé a dokonce i mnoho realitních makléřů. Pravděpodobnost, že vaši nemovitost prodám rychleji a za vyšší cenu, je tak o hodně vyšší. Pracuji pouze s kvalitními a prověřenými právníky, takže i po právní stránce bude prodej vaší nemovitosti a finanční prostředky v bezpečí. Na realitním trhu působím od roku 2000. Díky zkušenostem zvládnu i velmi složité realitní transakce. Přesvědčte se i vy, že mé realitní služby patří k nejlepším na trhu. Pro více informací mě neváhejte kdykoliv kontaktovat. Budu se těšit.